A z čeho jsi zkučila jako? No nějaký samozřejmě mám, ale ne, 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 ty důležitý, víš, mě na ně kočíš nezbyly panísky. To je nějaký problém, ale to je přece skryta stojí 2-3 koruny kus. Ty jsi fakt retro, já potřebuji tři táci. Ale to na skryt. No to půjčme, ale pokud to není zas tak moc za tvoje skryta, tvoje knížky a za to, že tvoje holčička udělá zkoušku. Někdo by to pro mě udělal, protože to zadarmo.